Ahojte přáteli, jsem zpátky, jsem ze Sydney teďka a teďka já procházím most, ten velký most ze Sydney, to vám ukážu ještě jak to vypadá, tak to je, možná to vidí trošku lépe, tak a jsou spoustu aut tady na tento most a je tam jsou ještě vlak, ty musí procházet až jednu stranu, jedno probrží ze Sydney až na druhou stranu buď s autem přes most a tam je tunel pod moře a tam je ještě autobusy, vlak alebo loď. A teďka a já jdu na kolo. A to je taková dlouhá cesta. Zajímavý je tom, je to nevypadá, je to jedno z kopce, je to rovina, ale pokud šlapu, tak musí šlapit požádný, aby tam dostane toho tam. Tak já vám ukážu trošku, jak to vidět, ta cesta. Tady přichází vlak za chvilku, to vidíte. A to je přímo z města. To je přímo z města až na druhou stranu, kde bydlím. Haleluja, sláva Pánu. Jsem byl trošku mimo pár týdnů. Mám toho hodně. Nevím, co říct v podstatě. Mám ještě věci z Sydney. To jsou věci z mého maminku, ale musím to starat já, ty věci teď, všecko. Maminka už má 86, ale chvála Pána, ona je takový fit a dobrá. Jede dál s Pánem, velmi silný. A já vám ještě jen ukázat ještě další věc tady. Moment. Tady vidí dole, tady je takovou, oni říkají Luna Park. Tak jako zábavního parku. A tady to vidíte, jsou ty lodě. Až to vidím. A možná to nevidíš. A jo, tak trošku vidíš tam. A tady ten velký most. Tady může v podstatě jít úplně nahoře. Tady je krásný pohled. Alebo, co lidi dělají, oni jedou úplně až na ten most. Na vrch, kde je ta železa a oni dělají túry tam. A tam je určitě nějaké lano a nějaké bezpečí tam, ale pokud fouká vítr, je strašně dole mě nebezpečný. Protože tak, já nevím, jestli někdo už spadl nebo nespadl, ale to se asi by neudělal. Tento most byl postaven nebo ukončen, to jsou vlaky, to byl ukončen 7. března 1932, to znamená, za ty roky udělali neuvěřitelné práci. Jo, tam mám krásný pohled s tadyma, jak to vidíte, tento most. A zdaleka to vypadá to pěkné. Ale prý jsou nějaké lidi, kteří dělají tu údržbu na ten most celoročně. On začíná na jednu stranu a pokud to končí z druhou stranu, tak oni jedou zpátky na ten, kde to začali. Ale co vám sdělit s vámi dneska? Já vám ukážu krásný pohled s tadyma, to je takový nádherný pohled. Vidíte, tak Sydney je na opravdu je velmi pěkné. A co vám se sdělit dneska je, minulý jsem měl odhledný myšlenky a teďka já snažím se a konat si, aby jsem měl nějaký boží pokoj, dokonalý pokoj v životě. Poslední dobu jsem měl hodně úzkost, tak
hodně starostí, hodně práci, hodně spoustu věcí o tom má starat já, který jsem mu na tom nepočítal. A to je život, že? Nepočítáme na věcech a přichází v našem životě a potom musíme zvládnout. Musíme konat, co je třeba. Ale díky Bohu za milost. Díky za milost, naopravě díky za milost. Anička mi volala teďka nedávno, bylo večer, tam my jsme se modlili a tam byl ten jeremiášový plášť, že ti ho kaplo od verš 17 až verš 26. Jak jeho milosrdenství je obnovan každý ráno. A toto potřebujeme my, jeho milosrdenství každý ráno. A čtu nějaký knihu teď od Max Lucado, ohledně ta modlitba v filipským 4:4 a 4:8. A nestaraj se o nic. Co bude, jak to bude, předat všechno ve starosti na Pána, abyste neměli mi úzkost, aby vládl Boží pokoj naše srdce, našeho mysl v podstatě. A já jsem začal uvědomit, je to krásný o tom řeč, je to takovou jednoduché říct, ale koná toto něco jiného. Když člověk má plný starosti a nespí, přemýšlí o toto věcech, jak to zvládne, myslí, že dostačí času, peníze, zdroji a tak dále, a tak dále. A potom jsem začal uvědomit, říkat, Bože, co já potřebuji, aby mi neostraní o tyto problémy, ale aby jsi mi pomáhal mě a procházíš mě spolu skrze tyto věce. Protože to je jednoduché, aby můžeme říct, Tane, toto nechci, můžeš to odebrat ode mě, ale Pán to neudělá. Co Pán chce udělat, říká, já ti dávám nějakou sílu, ne lidskou, ale moje sílu, aby to zvládl. Ale ten první věc, já věřím tomu, aby jsme neměli takovou úzkost a neměli jsme takovou trápení, důvěřovat Pána. A to je ten první věc, co se začne naučit. Říká, Bože, já potřebuji důvěřovat, jsi dobrý, jsi věrný, jsi silný a miluješ mě. To je ten první věc. Druhá věc je, já jsem o tom uvědomil, proč mi Pán by o tom je staral? Proč já občas padám, občas nežiju, jak mám žít pro Pána, protože já mám hodně starosti a potom, a ještě sloužím ve sboru tady a to jsou ty dny v podstatě, já potřebuji úplně odstranit o všech veškerých věcech a jenom hledat Pána. A potom říká, já vím proč, protože Bůh mi miluje, Bůh má plán po můj životě, já jsem jeho děti a On na něho milá náleží. A aby jsme měli takový ten pokoj, aby jsme neměli ten úzkost. Četl jsem nějaké básně dneska na tu knížku a byl v podstatě tak. Dneska je všechno, co máš. Zítra už je pryč, je daleko, je v historii. Zítra my ani nevím, co bude zítra, je to taky daleko, je budoucnost. Co vlastně máme je dnes. A já potřebuji uvědomit, Pane, jestli je dneska všechno, co mám, a já mám tobě a ty máš mě, tak Pane, já prosím, aby mi dával takovou jistotu, takovou důvěru k tobě, aby když já skládám své starosti na tebe, ty o to mi staráš, ty mi pomůže. Problém je tom, o tom jsem uvědomil, je to všechno krásné, ale já jsem našel ten problém, je naše mysl. Neustále mám myšlenky, neustále ty myšlenky jedou, já nevím, 10 000 myšlenek za jeden den a potom o tom potřebuje vidět, říkat, Pane,
Jak to mám zvládnout tyto myšlenky? A tam mi ukázal jedna vzácná věc. Je ten moment, když my vidíme naše problémy, naše starosti, naše úzkosti skrze jeho oči, jak on je dobrý, věrný a on je mocný, aby on zvládl tyto věci a ne my. Aby jsme podali jsme naše věci na jeho altář, říkat, Bože, vem si to. O tom já se rozhoduji, nebudu o tom starat. Buď se mnou, pane. Proces, to je to slovo, proces. Pokud já dělám jenom jednom a přemýšlím, pán mi o to stará a nechám je toho tak, to mi vrátí ty zpátky, ty myšlenky. A potom přijde úzkosti. Ten klíč, ten hlavní klíč o to všech, najdi něco Boží písmo. Nejenom jeden slib, ale aspoň tři slibu. Co říká pán ve slově, říká, pane, ty to říkáš, toto patří mě. A toto musí být na naše mysl, na naše srdce, každý den, celý den. Jinak člověk nezvládne, člověk padne. A já nejsem ten depresivní typ, já jsem takový pozitivní typ. A když mám toho hodně, a když, počkej, mi padali kolo, když mám toho hodně a člověk je moc nevyspaný a ten den odčeká spoustu věcí, je to opravdu jednoduché padat do nějaké deprese. A to je ďábel. Začíná u nás, může být naše mysl, a my dáváme jenom prostoru ďábla. To neříkám, je to od ďábla, ale jako on, my domů dáváme prostoru. Milovaní, potřebujeme rozhodovat. Chceme podat naše myšlenky, naše srdce k Bohu, naše starosti k Bohu, nebo chceme konat všechno sami. To je ta rozhodnutí. Rozhodnutí je tak, podle mě, je, pane, už to nechce zvládne to sám, už nechce konat věci ze své sílu. Ty jsi můj, občas já říkám taky, pane, ty jsi můj partner. Ty jsi můj partner na našich věcí, na biznes, na všechno věci, na ve službě. Ty jsi prostě naše manželství, ty jsi dobrý otec, já a svým dětím. Pane, já vím, co je napsané písmo, toto držím. A nedávám ty prostory ďábla. Potom Pavel to píše na ten Filipský 4. kapitola, verš 8. On říká, přemýšlím o tyto věcech. A jsou spoustu věcech. Ty věci jsou spravedlivé, dobré, dobrého mysl a tak dále a tak dále. Jsou tyto věci, pojďte o tom přemýšlet, a ne to ostatní věci. A myslím, že jsem to říkal dost. To je takové jenom sadím asi myšlenky do hlavy, aby nenechá ty starosti, ty úzkosti vládne v našem životě. Protože to zničí nám i fyzicky, psychicky a tak dál. I vztahy a tak. Tak budu vám hodně žený, vám můžu ukázat jedno nádherný věc tady. Počkej, tady přichází takový krásný loď. Veliký je loď, jak to možná to vidíš, tam má tu červenou vlajku. Tam. To jen říkají sailing yacht. Jedou na otevřené moře, mají závody každý rok s tímto. A tento je veliký. A takové loď, byl by se stavit, to stojí kolem 3 miliony dolarů. Moc drahé. A jak to vidí tady dole, to je moc vysoký tady. A
moc nelíbí, ale jo. Tak, přáteli, to je všecko. Budu vám hodně žehnej ze Sydney. Jedu zpátky, dneska zpátky do Port Macquarie, kde bydlím. A čekám i tak další věci tady. Tady vidíte ten krásný most. To je vlastně sem. Tak, přáteli, mějte se pěkný. Ahojte. Budu vám žehnej.